tady, víš? Jo. Dámy a pánové, Viktoriáni, vítejte u sledování dalšího dílu videomagazínu Red and Blue. My se tady ještě kocháme tou nádhernou výzdobou, vzpomínkama, které jsou vytištěné v útrobách stadionu naší krásné Dusan Areny. Ovšem teď už míříme za naším hostem. To je stoper Tomáš Hájek, který se vlastně nedávno stal otcem, a protože jsme mu tímhle natáčení trošku skřížili plány, tak Tomáš musel vzít svého synátora dneska sem. A je tady. Tak se tam všichni hostů, kde bývá často klid, tak uvidíme, jestli jsou připraveni. Tomáši, Tome, Doli, ať stří. Hele, kluci, vypadněte, prosím vás, teďka uspávám tady, jo, pak se posláme, jo? Promiň. Tak. Novinky z klubu. Juniorka Viktorie Plzeň zahájila nadstavbovou část o umístění remízou 3-3 s Jabloncem. Domácí se již v 7. minutě ujali vedení po gólu Jana Peka. Hosté, kteří přijeli posílení o několik hráčů z A týmu, ale skóre otočili ve svůj prospěch. Za stavu 1-2 upravili Viktoriáni na 3-2 během 2 minut, kdy se prosadili Krištof Pavlík s Ondřejem Pekem. Hosté ale posléze vyrovnali na konečných 3-3. Další zápasy čekají juniory v pondělí v Brně a o týden později doma se Sláví. Fandíš v kotli, na hlavní tribuně, za brankou či v jiném sektoru? Na tom vůbec nezáleží. Všechny nás spojuje jedno. Viktoriánské srdce. Pořiď si svou permanentku právě teď. Já jsem rád, že už jsme se konečně sedli, že máme zasedací pořádek za sebou. Museli jsme se asi 6x vyměnit, protože Porek prostě má 150 cm, tak musí sedět veprostřed, aby teď vypadal zhruba stejně velký jako my. Nicméně důležité je, že sedíme, a první otázka je 100% na děti. Jak ty se teď cítíš jako novopečený táta? Musím říct, že pro mě to není takový skok, jak možná pro Radima nebo pro Michála, protože už jsem vlastně byl s partnerkou, která vlastně má 2 děti, takže už jsem s nima byl odmala. Ale myslím si, že větší skok je to, když člověk má teprve první dítě, než už když má 2 nebo 3. No, prostě ten rytmus už tak je zajetý, že do toho prostě to dítě vlastně de facto vklouzne. Nicméně Tomáš junior je vlastně tvoje první vlastní dítě, se kterým si od prvních vteřin, co on je tady na tomhle světě. Tak jak jsi užíval ty první chvilky? Nicméně ty jsi nestihl úplně porod. Takže nejsem s ním vlastně od prvních vteřin, ale od 5 minut, řekněme, o jeho narození. A za což samozřejmě děkuju, že jsme to i tak stihli. A užívám si to jako každý otec nebo každá matka, prostě novopečený otec de facto. A je to nádherný pocit. Co jsi dělal předtím, že jsi to nestihl? No, letěli jsme ze soustředění ze Španělska a bohužel letadlo mělo snad 3/4 hodiny zpoždění. A jeli jsme z Mnichova, kde mě vyzvedl bratr. A bohužel vlastně to zdržení nás těch 5 minut vlastně protáhlo. A hodně nervózní, jako hodně nadávek bylo, nestihnem to a tak? Mě to upřímně ani tak moc nevadilo, že jsem u toho nebyl, když to řeknu. Protože pro ty ženské, aspoň teda pro tu moji paní, to je takový, nechci říct, že šok, ale ona byla radši, když je tam s ní segra. Jo. Že to je ženská, a já jsem prostě dojel de facto k hotovému, nemusel jsem s ní celý ten proces vlastně strávit, což je i výhoda pro mě, protože já mám taky svoje nervy, řekněme, já bych někdy měl větší nervy než ona, a pak by se to mohlo samozřejmě nějak projevit. Tak ono se říká, že ty sestřičky, které jsou tam a říkají dejchej, tak to není pokyn pro tu maminku, ale pro ty tatínky, většinou. Přesně tak, mě tam dali štokrly, sedněte si, a říkám ne, a už jsem seděl, jako, pak je to tam, jako oni dávají pokyny tatínkům. Doma už jsi měl všechno připravený, vy jste předtím byli na soustředění, předtím snad ještě na jednom. Stihl jsi doma jako připravit? Měli jsme to už vlastně před koncem roku připravený, víceméně všechno, ale vymalováno ani nemuselo, jsme de facto v novém, ale spíš jsem zjistil to, že člověk kupuje věci a pořád něco řeší, ale stejně když se to dítě narodí, tak prostě pořád zjistí, že nemá tam ty věci, A pořád to stejně do teďka musí dokupovat, takže teďka 7 týdnů po porodu nebo 6. A pořád člověk zjišťuje, že prostě ještě tam to by mohlo být, ale je to víc potřebnější. Povídej, co potřebujete? Co potřebujeme, no tak... Potřebujeme samozřejmě, že jo, plínek bylo málo a bylo málo těch kojících láhví.
A teďka už nutrilony a takové věci, no, je toho strašně moc. Já třeba vím, že spousta trenérů tak vlastně nejsou rádi, když se nějakému svýmu hráči narodí prcek, protože mají strach, že právě přesně budou chodit nevyspalí na trénink, budou v uvozovkách flákat tréninky, protože se budou těšit vlastně domů na ty nový přírůstek. Tak jak je to u vás doma? U mě to je tak, že já už jsem vlastně vyrůstal i s mladšími sourozenci, z Neteří, jsme bydleli pohromadě a já už ten, navíc jsem relativně mladý, ten režim prostě nějaký člověk přežije, prostě jak se to udělá, takové to má. Nicméně domů úplně tak nepospíchám, že to řeknu upřímně, protože znám lidi, kteří prostě jedou hnedka se seberou, do toho jedou, ale já si prostě udělám to, samozřejmě se domů těším, ale taky mám rád ten svůj klid a prostě při děti. Respekt, je to práce, že jo? Je to práce. Bohužel, prostě je práce, přes, není to, není no, to bohužel, tak... přesně, bohu dík, je to fotbal práce a člověk za to má to, co vlastně tomu on podřídí, že jo, tomu fotbalu, nebo celkové práci. Ale klobouk dolů, chtěl bych jako zmínit ty všechny ženy, protože jestli máš jedno nebo tři, tak je to neskutečný záhul. Prostě. Chtěl by si, aby šel malý Tomáš ve šlepějích horkýho Tomáše? Samozřejmě, že bych... Chtěl bych, aby něco dělal, aby prostě dělal něco, co je rozumného, aby se prostě nespadl do nějaký jinačí prostě sorty lidí, než třeba se držím já, ty sorty lidí, ať to je prostě po fotbalové stránce, ať je to po nějaké výchově, prostě ať je to po tady těch různých věcech. A jestli bude dělat fotbal, nebo bude dělat hokej, nebo bude hrát tenis, nebo bude malovat. Balet asi ne, ale jestli bude hrát na klavír nebo ne, zpívat, nechám to čistě na něm. Ty vidíš, malý Tomáš, tady ho bude koukat za 18 let v těch piškotách. Já ti to říkal, táto. Je to balet. To je jediný, no, co... A tak, hlavně je to zdravý. No, a... jasný, přesně jasný. Tak. A je to kluk. Přesně. Je to zdravý, a to kluk. Jdeme, ano, to se říká, když si každý táto říká, hlavně je to zdravý, ale je to kluk. Tomáši, my jsme teď vlastně v šatně hostů. Jo, to možná je taky důležitý říct na začátku, pokud jste si to ještě nevšimli. Kdy ty jsi naposledy byl tady v šatně hostů? Je to rok a půl. To vlastně sezóna. No, v lednu 2017 si přišel jsem. V lednu 2017, takže někdy to bylo srpen, září 2016. Když ty tady byl v této šatně, ta je podstatně skromnější, než je šatna domácího týmu. Snil jsi třeba o tom, nebo ne snil, ale říkal jsi si, že jednou by si možná jako mohl být v té druhé šatně? Snil jsem, samozřejmě každý sní, protože ví, jaký Plzeň má stadion. A je to... Je to nejkrásnější vlastně, co u nás tady je teďka momentálně, protože to, co zažívá Plzeň od, řekněme, od roku 2010 a prostě pořád má svým způsobem nějaké výsledky, i když tam jeden, dva zápasy třeba nevyjdou úplně extra. Když jsem vlastně dostal laso z Viktorky, tak jsem neváhal ani vlastně minutu, protože jsem byl přesvědčený, co tady je, vím, co tady je. Tak jo. My můžeme jít na trojboj, uvidíme, jak si Háčus povede a máme pro vás připravený ještě jedno takový v podstatě jako rodičovský překvápko. Na to se těšte. Budeš koukat. Budu. A vy taky. Mějte se. V první soutěži si věřím tak na 10-12 bodů. Tyhle soutěži si věřím na jeden, maximálně dva z pěti, protože jak všichni víme, tak byl Korn Challenge a tam mi to moc nevyšlo. A zdar. Tak jak jsme viděli, tak v první soutěži mi to, řekněme, docela šlo a ta druhá už byla horší, jak jsem upozorňoval. A teď je poslední před námi a naštěstí nefouká, tak věřím, že neskončím poslední s touto soutěží.
trojboj skvělý, třetí místo. Děkuju. Taky dobrý. Jinak, vy jste nám psali na Instagram RetenBlueFCVP, aby jsme kluky představovali taky trochu jinak než jako fotbalisti. Takže my tady máme takovou malou soutěž připravenou z osobního života. No, máme jako na čas oblíct Vivina. Do pačky, říkám to správně? Bodíčko. Tepášky, Miky na čepice. OK, tak jdeme. 3, 2, 1, start. Ty krásko. Já budu se pokoukávat, protože já úplně jako... Ruky nahoru, To nemáme. To je pro vás hrozně jednoduchý. Vy máte děti, já nemám, já mám psa akorát, že jo. Kdybych měl psa, můžu tady přivolovat psa, to já na to asi kašlu, ale to já nedám, to No, máš připravenýho psa, tak dělej, my máme náskok, ale hajču se k nám tady dává. Je to větší, ale to dostala od nějaký babičky, takže ta nehoda zlá velikost, tak. Tak, zvedneme. Musím to brát jako dítě, víš, jak to by mě někteří rodiče mohli. Přesně. Tak, otočíme tě. Tak, tepláčky máš. Hotovo. Ty krásko! Sice je to větší, ale mám hotovo. Já mám malá viktoriánka. Tak. Krásný. Usluším to. Vítězem naší soutěže je teda evidentně Tomáš Hájek. Tomáši, velká gratulace. Děkuji. A co dáš do soutěže za tríček? Všichni dávají kopačky, něco spojené s fotbalem, a já bych rád věnoval určitě něco z té dětské kolekce, protože si myslím, že hodně dětí taky bude mezi námi ještě, co vlastně můžou být v budoucnu, a hodně fanoušků má taky malé děti, takže by se jim to mohlo líbit. Myslím, že tatínkové ocení. Jasně? Mikčo je fajn, bude jaro. Přesně tak. Mikčo skvělý, rovnou si můžou vzít i na zápas. Dobrý, tak jsem googlnul hajčus na tvůj tlíček, každopádně díky, že jsi přišel. Super, taky. Jseš moc. Držíme palce. Dobrý, teďka. Děkuju moc krát. Díky. A jdeme zase na hřiště teda. Trik Tomáša Hájka je za náma. Vaším úkolem je teď v podstatě se natočit a poslat to sem na klub, teď už to vlastně znáte. Přesně tak. Na Instagramu RetenBlueFCVP tak nám můžete napsat do zprávy, koho byste chtěli vidět v dalším díle, a klidně rovnou i dotaz na vašeho oblíbeného hráče. To už je všechno. Před námi už jenom vyhlášení vítěze vlastně z minulého triku, který předváděl Milan Petržela. Viktoriáni, díky, že jste se koukali, a těšíme se na vás zase příště. Mějte se krásně. Kde máš psa? Já mám psa venčíme. Pojď. Nějaký unavený. Pojď. Nechce. Pozor, trhač. Hele, čau, tady bude bitka. Ahoj.